Tak Arkane, ještě fungujeme tak, že nadávám vám celý dohled, takže pokud něco budete chtít, tak se můžete i zeptat. Nebo taky ne. Nebo taky ne, samozřejmě. To OK. přesně. Takže uděláme to následovně. Assault team si vemete jeden, slovem jeden satchel charge, ne že každý veme jeden, budete mít jeden satchel charge. Ale A budete mít jsme jednu přišli o mission antitankovou. control. To je dobrý, to se zvládne. První spadnu. Tak pán Kuzel asi dobrovolně. Ano, Arkane. Správně. Já čtyři. Zaminujeme Tak, cestu. ano, půjdeme zaminovat cestu tedy. Takovým způsobem, že hodíme Satchel Charge za něj Ateminu. Oni se to snad rozmrdají. Takže potřebuju tady z jednoho týpka, prosím tě, tudy si z jednoho udělej demomena. Jasný. Ať má jenom jednu Ateminu a jeden Satchel Charge, než si toho nabere 50 100, jo, A jenom tohle by měl. M57. No a techniku k tomu, Jasný. co potřebuje samozřejmě, to bez debaty, že jo. Tak, Naprosto dál. souhlas. Zaminujeme tu cestu někde na čtverci 048, 035, že někde ta předposlední šipka. Takže já si zrovna připravím papír k zapisování věcí. To Tak. kdy přejede z druhé strany. No, má přijít z téhle strany, tohle Intel. Jestli se nemám spolehnout ani na tenhle Intel, ani na to, že máme Zeusy, jakože nemáme, protože... Jestli máš i3, tak bych se na to nespolíhal. Jestli aspoň i5, tak jo. What? Čo? Si to pochopili, vole. Okej. Teď si mi to připomněl, Harte. Tak, Observation team si... Do kliku zpátky. Co tam Co děláš? dělá? Vykrádá, Vybírám vole, vrtuly. s kloboučkem, vole. Co? Děláš rádu zas, ty vole. Pojďme to už dodělat ten briefing, ty vole, jdem na to. Jo. Takže já uvažuji nad tím, kde by se mohl zakopat observační tým. Já vás radši budu chtít asi s výhledem na ty baráky. Už ne na tu cestu, ale na ty baráky. Takže... já to moc dobře... Počkej, asi vypnu ty textury. Musím. A už to vidím. Ta pičovina je na kopci. Píče. Není. Ne, není, je v dolí. OK. To je super. Tak. Takže... tohle to je nějakých 300... Budete schopni střílet na 500 metrů efektivně? Měli byste, co? Pomečem. Goofy? No... Jo, no nějak tak. Troufneš si na to? To má vlastně těžko. Ale Je to nějakých 100, 200, 300... Ne, je to 450 metrů nejvíc. Nejvíc. bez funkčního dálkoměru. No, jak bez Máš užšího dálkoměru? však Máš, vektor máte mě ty 4. spotra, ty vole. To je pravda, vektor, to nemám. Tak, Vektor 4. vektor Já mám. 4. Si pak vemeš, ještě nechoď pryč, vem si ho pak. Jo, pojď. Takže půjdete na pozici 048029, na tu kvótu, na ten kopeček. Případně o čtverec severněji podle vegetace, jestli tam nebude moc výhled. Jestli samozřejmě to bude nějak vizuálně dost na piču, tak tam zkuste nejlepší pozici a měl byste mít dost Arkane, času. No, můžu něco navrhnout? Já klidně. osobně teda bych to udělal spíš tak, že bych nás nejdřív poslal, já to zaznačím na mapě, tady na ten bod 055 a 027, protože tam bude slušný převýšení a mělo by vidět i do údolí a odtamtud budeme dost daleko od nepřátelských kontaktů a mohli bychom mít dostatečný rozhled na to, aby jsme mohli usoudit, jestli bude lepší se držet na jihozápadní nebo severovýchodní straně. Rozumíš? A chápu, přemýšlím, počkej. Jenomže Samozřejmě to nemusí tam být jako jediné. nebudete, tam No. eventuálně nemusíte vidět, nejspíš jo, ale... Tam se nemusí, ale tam se nebudeme zastavovat. Tam jde jenom o to, abychom se Jasně. podívali, jak to v té oblasti A vypadá. pane, jo, kliku Petrone, kdo z No vás já je vím, ten jak to tam vypadá, to je údolí Vole, to nejde, to nejde. oklopené Ne. takovým Jestli mi pásmem horským. rozumíte. Když si zapneš textury, tak tam je pěkně vidět Jo, takové sedlo. to já vidím, ale zrovna na tom jihovýchodě si tím nejsem jistý, že to bude moc dobrý, protože tam je převýšení Tam je... asi 50 metrů a to jim budeme ty vole na dostřel, jo? No, ty ne, ty máš kulomet. A ten Anatamir je 1635, to je lepší, no. Hele, já tě musím slyšet. Hele, tak to uděláme tak, jak říkáš, jo, to bude lepší. Nejdřív se Odhlídněte rozhodneme. se tam a primárně teda nechoďte na ten jihovýchod, ale na ten jihozápad, ale na severovýchod, tam to asi bude lepší nejspíš.
Samozřejmě podle situace, ale asi primárně bych bral ten severovýchod, jak říkáš. OK, a taky tam budete mít takovej, aspoň jakový výhled asi na cestu i. Možná. Eventuálně, nebo taky ne. OK. Tak, Assault Team půjde... Pojedeme terénem asi na autech, abych to zebral. Moc není přístupu. Hele, pojedem v autech na normálně po této té cestě. Doufám, že to značím do globálu. Normálně přejedeme na ferovku to město, doufám, že tam nebudou žádné sračky. Na ferovku to takhle objedem. A pokusíme se, že jo, tady se potřebujeme dostat k cestě, tam to zaminujeme. A tady je převýšení nějaký, tak se tam v tom schováme prostě někde pak. Jak to tam položíme ty věci. Mluvám si, že do toho takhle tak vstupuju už, to je teprve briefing, doufám. Jo. No, ano. Jo, já se mluvám, já si musím něco probrat. Diakone, Oskar, jo, musíš. Jdeme. Takže, nějaký otázky nebo nějaký návrhy, řekněte teď, pak už nebudem měnit. Víte, co máte dělat? Můžeš si potom odskočit na nějakou horu? Musíš. Pojď s náma. Takže všichni víte, co máte dělat. Děkuji. Jo. Ano, bo ne. Super. Mělo být zborově. Otázka, bereme UAVčka? Ty vole, my máme na jedno nárok, co? Máme ho. Víte? Ono by bylo hezký si vzít... Neber ho ty, vemem ho my, protože vy můžete mít gíru radši, my tam nebudeme moc potřeba. Víte, co máš naložený? Hit. Super, bereš UAVčko. Berem s tom. Můžeš s tím zacházet? Ten kvátko. Ne. Já s tím mám zacházet. Tak ale... si vzít tablet, on ti ho může nosit, že jo? OK, možno. Neumím. Kde se mám vzít? Vem si jen bagl s UAVčkem. Normálně UAV bagl. Tak jo, my bychom vyrazili. Já se jenom zapojím, já už mám už gear připravený a to je otázka. Vle, který to je terminál, piče? Hnědej. Světlo hnědej. Já vím, jeden je zelený, jeden je černý snad. Takový šedej. Nebo Arkane, mám jenší problém. Alfa 1, můžu? No. Nikdo z mých lidí neumí bomby. Jakože vůbec. Já s nima umím, já je vem. No oni ti můžou nosit, že jo? No ano, ty si vem jenom to vybavení a oni já ti vezmou. Dobrý. Oni já ti vezmou ty bomby. Otázka. Moje role byla zabrána už, co? Sniper. Takže... Ne, budete dva s Marksman Sniper. Kdeš dvě jako nový, teď se Oskara se mnou. Jo. Proper sniper. Jo. Pro, cože? Pro. Stopper. Víte, kde je Vito, jo. Sniper. Vem si normálně, tam je bugl. UAV... Back. Je to ten, ty vole, který to je? Ten první stat, ne? Harte, ten... Harte, ten bugl, je to ten první? Jo, je tam černej, zelenej a hnědej. No hnědej je pro NATO, že jo? Takže dobrý, hnědej. Tak ber hnědej. Zkuste a jak si to venku, že jo? A jak se jmenuje ten bagel? Jo. UAV backpack. Ještě mít dobrý bagel, že jo? Oni jsou taky tři. No, právě to jdem zkoušet, jo. Tak si vybalte tři. Ber hnědej, on je, to je z těch, co tam jsou, tak je to ten poslední. To slepej, nebo tady, ten poslední. Velikým UAV backpack. Velkým písmem, je to UU prostě. Jak si schroneš úplně dolů batohy. Tak tam máš od spodu, tam je Woodland Winter Carryall, Woodland Field Pack, Winter Kit Pack, Winter Assault Pack, US Assault Pack, UMBTS a pak je tam UAV bag. UAV bag tam je. Já tady mám jenom Torna Olivová. Čo tam? More, čeština, jak si se jmenuje česky ten pičus? UAV batoh, no, tak hledaj. Já už to mám, já mu to tam na zem. No, on tu, no, dobrý. Ale to je zelený, my chceme hnědej, ten poslední chcem do bráku, ten poslední. Poslední chcem vyskočit, protože ten by měl sedět. Tak počkej, Tenhle, jo, zkus mu to. Tak pojďme, hej. Počkej, rozlož toho drona, jen ho rozlož ho. Ne, pokládaj debatov na sebe, rozlož mi ho, prosím tě. No. To je nedobré. Mí jinej batoh chci. Zkus jinej, zkus ten, co jsi měl předtím třeba. Ten tu třeba nech, to, na to se vyjeb, jenom vem další. Tak, kluci. Já jsem čistý. Už bychom mohli vyrazit, tak no. Zkusme s tím pohnout. Neumíme UAVčka. No tak jste ho tady měl nechat, že jo, taky. No, tak to běžte zkusit. No, taky špatnej.
Jo, tak ho hoď na zem. Ne, špatný. Hnědej. Ten poslední, ne, nebyl to hnědej, bude to ten černý. Šedý to bude, ne? Ten černý to bude. Vem ten černý. Vy to se na tenhle bordel. Tenhle to je, tenhle to je, už vím. Tým může vyrazit ahead, ne, asi? Eventuálně. Od toho jsou průzkumníci, ne? Jo, můžete, a mě to nefunguje ani jeden, ty vole. Počkej, nechal tady na zemi, jo. Proč mě má Arma ráda, tak pro změnu spadla. Tak asi se připojí. Super, tenhle. Víte, zabal si ho a jdeš si ho na záda. Tady tenhle to UAVčko si vem, zabal ho, disassemble a vem si ho na záda. Super, vím. Oh, ne take, more. Uhni. Strašně. Tak, vem si to na záda, ten batoh. Ono mi to načte, zkusím. Vyměň si ty batohy. Rychle, teď. Super. Tak, úžasný. Počkejte chviličku, já se musím trošičku přebalit. Tak a nepošli ten průzkum, ať už jedou. Však jsem řekl, že už můžu jet. Jo. Tak, Alfa 2, kamen. Alfa 2, kamen. No, už jste vyrazili teda? No, už vyrážíme. No, právě, já myslím, že mi něco chceš. Jako na nahoře. Okay. Tak, všem jednotkám vyrážíme. Moji lidi, pojďte ke mně. Tak, loupežníku, máš to naladěný, může se spojit s Fixem a s Bitkem, jo? Ano. Testovali jste to? Testovali to. Super. Víte, ty máš UAVčko. Dobrák, je medic, super. Co máš všechno naladěný do bráku, ať to rychle kouknu. Super, to stačí. No. Rony. To není moje. Tak, super. Takže... útočnej tým, nastupte si a jeďte po těch mých tečkách černých. Víte, kudy máte jet, jo? Rozumím. Tak, vemte si jeden z těch offroadů a jedeme, myslím, do toho dalšího. Kdo umí z vás řídit nejlíp? Kdo si troufá řídit? Já si troufám řídit, ale někdo mě musí navigovat. Já tě budu navigovat, OK, tak si nastup a budu navigovat, víte. Tak, pojď. Jsi ready? Ready. Dobře, tak jedeme u klíku. Tak, čekej, dobrý. Jedem. Čekej. Tak, Assault Team, můžete vyjet. Stojte na místě, Assault Team. Assault Team, stojíte na místě. Jo, ne. Už ne, dobrý. Už ne. Tak, pojedeme, já tě budu tak nějak navigovat, ještě nevím kam pojedeme hlavně. Takže normálně jeď po této tý cestě, to snad víš kudy jet. A jeď normálně za ním a za tím Assault Teamem. To snad trefíš. Tak mě portnete, ne? No, nevím, to si to řešit se. Nebo si vezmu Apache. Ne. Když jdeš out, tak teď teleportuje za týmem. Alfa 2, zjebte někoho, že tam svítí do kebule. Alfa 2, tady Alfa Action, nějaký kokot nám svítí laserem do kebule vzadu. Ale to... Oprava, Alfa 1. Zpomal. Pomal, ne, rozbíj to. Odstav to tady někde, no. K cestě. Ne na cestě, k cestě. Jo,
Alfa 2, tady Alfa Actual, co se s váma děje? Ne, oprava Alfa 1, já jsem rozbitej. Alfa Actual, tady Alfa 1, rozumíme, trochu nám sjel z cesty. Pokračujem, pokračujem. Rozumím, jeďte. Alfa 1, úhor. Alfa Actual, rozumím, konec. Arkana na pozici 028-002 bylo zpozorované nějaké auto a byli v něm lidi v maskáčích. Rozumím. Mám jet? Jeď za nima, zdrž se za nima. 028, 002, správně? Jo. Alfa 1 halt, Alfa 1 halt. To jsem nemluvil nebo? Co se děje, Alfa Actual? Alfa 1, go firm. Alfa 1, zabezpečte oblast. Rozumím. Vystupujem, disembark. Dobrý den, pomůžete nám? Rozbil se nám automat. Stůjte, nejebejte se. Lehněte si na zem. Kryjte mě toho druhýho u auta. Můžete nám pomoct, rozbil se nám auto opodál, můžete být na to něčím, čemu bys toho mohl opravit. Tady stůjte. Lehněte si na zem. Alfa Actual, tady Alfa 1, stojíme na místě, co se děje? Alfa Actual, rozumí, máme tu situaci s místníma občanama. Standby. Arkane, Alfa 2 ztratil fair team lídra. Alfa 2? Jo. Ty vole. Tak co tam kurva dělaj? Netuším. Rozumím. A to jak se... Ty vole. Alfa 2, tady Alfa Actual, come in. Opakuj. Alfa Actual, tady Alfa 1, go ahead. Alfa 1, víme, že volám Alfa 2, tak jak jsem chtěl, over. Rozumím, Alfa Actual, Alfa 1 out. Dobrý, prosím tě. Loupežníku, nastav si 1.5.2, tak jak ji mám já. A vyřizuj mi skladovou komunikaci. Hlavně teď dost často zkus volat dvojku, když někdo zvedne vysílačku. Jo. Děkuju. Tak, prosím tě, dobráku, zabezpeč mi tady tohodle, jak na ně čumíš. Sedni si tam k tomu autu druhýmu. Já to tady ještě zkusím dořešit, co tu děláme. Co se vám tady stalo, Fixy? Rozbil se nám automat, něčím, že byste nám ho mohli opravit. Co se tady stalo? Napadl vás někdo nebo jste jenom najednou na šutr? Ne, prostě se nám to tady porouchalo, ale už je to taky starý, tak se na to prostě vysral motor a nemůžeme zdát, jestli nemáte čím to spravit. Rozumím, lituju, ale nejspíš nemáme jak vám to opravit. Kolik lidí se vleze do té věci? Vlezou se nám ještě dva pasažéři, ne? Jo. Tak je naložte. To je naložit? Jo. Naložte je, prosím tě. OK. Ještě toho druhého. To doufám, že nevypadnou. Já jdu zasnout světla, počkej. OK, ty světla prostě budou svítit. Naložte ho. Alfa 2, tady Alfa Actual, come in. Doufám, že z té korby nevypadnou. Na stop... Vysílačky, ale slyší mě někdo. Jo, slyší?
Jo, slyší? Dobrá, kdo to byl vůbec? Oskar. Arkane, Oskare. Na své místo. Vole, počkej. Dobrý, nastupujte, naložte a nastupte. Já už jenom, naložu. Dělejte, dělejte. A ty zasi svedla, prosím tě. Děkuju. Jsme in? Jo. Super, jeď dál. Půjdem zachránit Alfu dvojku. Alfa 1, nastupujeme, jsme v pohybu, jdem za Alfou dvojkou, Brita mají nějaké protíže. Je, to se jinak nedá udělat, to je jenom textura, oni jsme nechtěli nechat rozstřílet. Čekej, nechej plný. Dělejte, nastupujeme, jdem. Tak, pojedem po... Yeah, well. Dobrý, na Alfa 2 mrdáme. Alfa 2 tady, Alfa Axel, come in. Mám jet? Jed za nima, jestli jedu. Alfa 1, můžeme jet? Ne, nejedu. Jeďte, Alfa 1. Rozumím. Původní trasa. Alfa 2 tady, Alfa Axel, come in. Víte, prosím. Ví to řídíš, jo? Jo. Loupežníku, prosím tě, můžeš jim každou chvíli takhle zahlásit ty 1-5 dvojky, ať se hlásí dvojka, ať to nemusím mít v hlavě. Ty vole! Halt! Halt! Odstav to vlevo, hned! To je pravá. Halt! Co se tu to píče? Pozor na miny. Pozor kam šlapete. Jo, tam je mina, vidím. Kde? Ne, to bude si když vystoupil po faulu, tak se rozsvítí světla. To fakt, to čo? Jo, taky nechápu. To auto je kde? Rozbité. Zvedejte toho jeho klika. Co to kurva? Loupežníku, prosím tě, zeptej se toho, co to kurva je. No vlastně, my vás tady máme, co se to kurva stalo? To čo kurva bolo? V tom auto, já nevím, pouchlo, nebo já nevím už. Diakonis joined your channel. No nic, zrovna auto nás podlo, tak už se odšetří za takovou... Si dělejte prdele, jako proč auto bouchlo? Je to arma, já nevím. My jsme se starali o Harta teďkon. OK. Dobráku, zvedni je prosím tě, co to půjde. Kde je zbytek? Alfa 2, kde máte zbytek? Jo, kliku. Alfa 1, sorry. Zbytek je dead, vole, asi. Jakože, dead? Hledej. No mi říkáš, že jsou dead, ale když jsou dead, tak bych je neměl slyšet, jo. No, právě, že bys je slyšel. Hledej, tady musím někde na okolo rozházení. Arkane na 152 se nehlásí, mám zkusit dálkovou vlnu. No oni nemají dlouhou vlnu. No, mají. Tak to zkus. Opakuj. Nechť všichni s týmu zadají raněné, kteří mají volné ruce. Jo, dělejte. Kde je to převrácené auto? Není, on to už je spawntinový. Alfa 1, hlašte se. Alfa 2, hlašte se. Alfa, actual, tady Alfa 1. Asi se nám vyskytl nějaký bug, protože jsme v převráceným vybouchlým autě a jsme mrtví. Alfa actual rozumí, nechápu, ale proč mluvíte do vysílačky v tom případě, tak vám to funguje normálně. Vysílačka mi funguje. Můžete identifikovat, kde jste s tím autem, protože já tady nevidíme žádný vrak, my se viděli jenom, jak jste před náma vybouchli. Jo, oni jsou hodně dál. Arka nevidí kouř, oni jsou dál. Jo, a Brt je daleko, úplně v píče. Pozitivní, půjdeme vám něco udělat. Jo, Arkane, Alfa 2 je na první bodu přesunu a přesouvá se dál. Ale čekej. Ale jsme najednou, vybouchlo to a jsme v téhle pozici. Rozumím, půjdeme vás vytáhat z toho vraku. Out. Tak, víte, prosím tě, bude sedni se za toho řidiče, do Jouklik je tady někde? Jo. Super, Jouklik, vem si to druhý auto, co je tady naspawnovaný a pojedeš za náma, jo? Jasně. Tak, nastupovat.
On to zůstane svítit, protože tam jsou ty civilisti vzadu, že jo? Protože to je defaultně zaplý a oni to nemůžou, tak. Jeď dál po ty... Vidíš, že na... Dobrý, já ti budu navigovat. Jeď dál po této cestě a vezmeš nejbližší vlevou, vlevu. Takže jeď, je to nějakých... 500 metrů je, bude křižovatka, bude to doleva na prašnou cestu. To čo bylo? Tak, teď budeme odbočovat vlevo. Za... teď. Ano, správně. Tak, teď pojedeš... tak asi kilometr. Až tak daleko to je. Jo. A pak zastavíš prostě, jak ti řeknu. Ještě nějakých 450 metrů. Jo, tvoje hlavní náplň práce je řídit a čumět na cestu, jo, takže hledej mini a tak. No, nezakupni nějaký shooter. Tak ještě nějakých 200 metrů. Trošičku zpomalit, asi okolik to nevybourá. Tak, ještě 200 metrů. Pojď. Zastavujeme 100 metrů. Tak, vem to doprava přes pole. Opatrně. Tak, hold. Rozumím, jsem si vědom. Vystupujem. Ven. Alpha Show, tady Alpha 1, status update. Jsme tady dva živí. O další dvou nemáme zprávy. Alpha Show, rozumím, jdem tam pro vás. Jsou. Jo. Ještě hodně nahodu. Zdravíčko, kde máš to auto? Ten vrak. Kde jste ho vzali? Na zadnou chytu. No, on byl tam. A kde tam? No, u to nás prostě, tam kde jsme, kde jste vybouchli, zbytek jste někde. Ukaž mi ten vrak, prosím tě, tudy. Máme tady buglýho člena týmu, bohužel sedí a nevím, jak to s ním vypadá. Možná sedí, už leží. Už leží, jo. Sedí, leží, no. A teďka už si lehnu. Tak už je na tom zuhu. Hlídejte zbytek, nestakujte se kolem něj, hlídejte. To co je hrpič. Je mrtvej. Je dead. Tak. Dobrý, takže jste ve dvou zatím, nebo ve třech? Ve třech jsou. Nebo ve dvou. Máte tři? Máme, já uklikám tudyho, co máte ještě? Máme tady dva, s tím, že jeden se odpojil. Ne, neodpojil. Jo. Prosím tě, loupežníku, zeptej se, jestli se jim tam náhodou někdo nespavnul. Je mrtvej. He's dead, Jim. Nechejte ho na pokoji. Kruhovka. Kruhovku. Spectra máme na spavnu. Dobrý. Ten je od nás. Loupežníku, můžu? Prosím tě, řekni jim, ať nám se něco udělají s tím spektrem, ať ho buď to portnou nebo co, protože jim tady se buglu auta, měl by tam respawn tady spektr, takže jsem portnou. Jo. Baseplate, tady affectual, message over. Můžete nám sem portnout ty mrtvé, co se teďka respawnili, over. Měl by to být jenom jedno. Díky, konec. Vypry na tom dělají, kde to za chvilku mělo být. Rozumím. Budem čekat. Pokud se na vás zaspojí s Alfou dvojkou, jakkoliv. Děkuju. Já mám Alpha actually 2, nápad. Alfa 2, tady Alfa actual. Message over. Alfa 2, jaká je vaše pozice a stav? Over. No. A
055027, potvrzuju, díky za info, konec. Já jsem kulomek si to máme zpátky. Dobrý, takže jste ve třech, jo? Potvrzuju. Co? Rozumím. Vemte si to druhý auto, tam, kde nejsou civilisti. Super. Dobrý, tak super. Tak týme na mě, vracíme se k vozidlu. Panové, zpátky. Vidíš tam na ten kus? To veďže pro boha. Už někoho říct, jo, ono. Jo. Takže to? Tak, víte, naskoč tam a zbytek se nahážte do toho druhého. Dobrý, tamhle nějaký další je, takže dobrý. Nevím, jaký vystoupil tenhle ten týpek. Tak, nastupovat všichni. Tak, Alfa 1, Alfa 1, tady Alfa Axel, pojedete první a držíme si původní okruzu, vlastně jsme ani nezešli z cesty. Alfa 1, rozumím. Bude na auto. Good job, jděte. OK, Arkane, dvojka je na pozici 055. Arkane, odkud jsou a hledají lepší pozici jako observation point. Rozumím, ať s náma nadvážou spojení, jako na 1-5-2, ať já můžu mluvit napřímo. Dobře. Pozor na ty šutry. Pokud se navazat spojení se Squad Leaderem na 1-5-2. Za 200 metrů budeš mít serpentiny. Alfa Axel, tady Alfa 2. Jdem. Tady Alfa 2, rozumím. Jak se na tom? Kam budete postupovat dál z toho vašeho bodu? Alfa Axel, tady Alfa 2. Postupovat dál můžeme jako přes nepřátelský tábory, ale zatím se nechceme prozradit. A máme observation. Alfa 2, nerozuměl jsem úplně, co jste tím mysleli, přešli jste přes pár nepřátelských táborů, nebo jdete někam, nechápu, opakuj. My na observation pointu máme výhled na plus minus 3 nepřátelské tábory, a aby jsme se posunuli dál, musíme jít předně. Zaznačte prosím vás do Blufrustra krutý tábory. Co se kurva stalo, vystupujem ven. Ven. Co se stalo zase? Máme to rozbitý, jo. Ježiš Maria, co jezdíte? Tak to spravte, to auto má v sobě kolo, tak to opravte rychle. Jeden opravuje, zbytek kryje. Dělejte. Se to spravilo, očividně. Dobrý. Zeus vám to odrozbil, tak dělejte. Kruhovku, lidi, kruhovku, tady jsem nenajebaný. Výborně, šup, honem do auta a jdem. Dělejte. Alfa Axel taky do auta. Jedem. Jedem. Vypni ty světla. Jo. Děkuji, jedem. Ty jsi vždycky za to úplně samý? Já vím, ale vždycky vypnu, prosím. Pomalu. Alfa jednička, pomalu, ty vole, v těchto těch zákrutách. Děkuji. Alfa, všeho rozumím, předám zprávu, konec. Tak jo, a druhý velitel se rozjel, za 15 minut by měl být v oblasti. Nechápu, opakuj. No, že ten druhý velitel, jakože ten, co tam má přijet, jo. Tak se právě ten jeho konvoj rozjel a že do 15 minut by měl být v té oblasti, jakože v té vesnici. Rozumím. Předej to Alfa dvojce, jsi to neslyšel. Počkej, nehlaš nic zatím. No, všichni jsme na stejné frekvenci, zde spolejte. Já chápu.
to došlo. Alfa jednička, prosím na těch zákrutách zpomalte, projedem přes to město a hned za městem, jak k něho vyjdem, tak se vydáme doprava. Přes terén. Alfa, když jsem tady Alfa 1, rozumím, mluvím. Alfa 2, tady Alfa Axel, over. Alfa Axel, tady Alfa 2, přijme. Alfa 2, otázka, budete se pohybovat na jiný observační pohled, nebo zůstanete tam, kde jste, over. A fakt, že to je Alfa 2, rádi bychom se přesunuli na jiných, protože nevidíme zatím na vesnici. Rozumím, já doporučuji jet na ten bod, který je severně od vás, ale nechám rozhodnutí na vás, nevidím co tam je, takže nemůžu rozhodnout validně. Dělejte, jak uznáte za vhodné, over. Pravá. Alfa 1, pravá, Alfa 1, pravá. Jo, máme tady menšině domluva. Rozumím. Arkane, neměli bychom tady vyložit ty civily? Jo. Alfa 1, halt. Vystupte. Odvažte je. Nerozvazujte, jenom je vyložte. No dobré, to je vlastně jedno. Vyložte je a tady je necháme někde položený. Tak. Jedem. Nastupovat, dělej dobráku, okej. Okay. Tak pojď. Alfa 1, ty vole, říkal jsem, že máte stát. Odbočte vpravo hned a vraťte se po... Odbočte vpravo do pole a jděte rovně prostě. A ty ber hned pravou, ber pravou, hned tady. Jak můžeš, tak přes ten terén tady pojet doprava až k tomu vysklému korytu. Pozor na ty zítky, jo? Tady po mezině. Tady máš mezeru. Dojeďte na naši pozici, prosím vás. Tady to zaparkuj tak, aby nás nebylo vidět. Ideálně, nějak. Už tady eventuálně by mohl být i výhled. To je na... Východ. Cesta oblídá se určitě tak uvidí. Ne, zacouvej, za tu zítku, co je tamhle za náma, vpravo. Vpravo? Jo, vpravo je zítka. Takovej, no ano, je to hangár tady vpravo prostě. Necouvej. Přístřešek. Dobrý, tady hned. Je to prostě zaparkuj. No, vzadu vpravo jsem říkal. Halt. A ven. Alfa 1, zaparkujte u nás. Rozumím. Já vidím kontakty. Ano, taky. V těch compoundech, že jo. Alfa, šel tady Alfa 1, pozor. Dobrý. Do 40. Dobrý, už to nechte to tak, vystupujte. Tak, Mají tam nějaký taboraček před tím. Takže pokropíme. Ne, nepokropíme je. Tak ne. Asi vidím naše to 400 rekonci. Metrů na prvním táboru. Kde? To 60. 160. Hledám. 136 tam hodkuje. 160. Stany tam jsou nějaké, 156 na vrcholu kopce, ale to nebudou naši. To je ten kopec. No, já tam vidím. OK, ty máš termál, že jo? OK. Ale něco tam určitě je. Na 123 je další táborák. Já jsem tam tačil, takže... Dobrý. Tak, já dám... Squad element, dělejte mě krytí a nestřelejte zatím po ničem.
Pánové Kruhovka. Já se jenom, já vám dám Alfa jedničce, vám dám práci a... Tak, Alfa jednička, budete tady směrem na north, podél toho vyschlého koryta, tak abyste se kryli furt z toho směru těch táborů. A pokusíte se dostat co nejbliž k cestě, ale tak, aby vás nebylo z té cesty vidět, jo? A posunte se aspoň nějakých 200-300 metrů na severovýchod, jo? Až pak se posouvejte na přímý východ v podstatě k řece. Nebo k té cestě, nebo co to je. Dobrý. Tak já vás budu sledovat na tabletu, když jste se odchýlili od něčeho, jak si to představuje, tak vám pozorním, jděte. Počítám ti zaminovat silnici. No, jestli to půjde, jestli ne, tak se radši schovejte. A zkuste to je vyřídit, prostě jak kolem vás něco pojede, tak to zničte, ale... Že jo, nějak rozumně, ne za cenu životu. Dobře. Tak jo, ale zaminujte to tam, jestli to půjde. Loupežníku, prosím tě, zeptej se, jestli už ten konvoj projel nebo ne. Na 140 vidím teďka vážně naše. A můžu tu říct? 140, tohle dál. Do 200 metrů. Máme zničit vše na co vidím. Dobře, jdeme. Podle tohle... Potom u kamenů mezi stromy. Vidím šutry. Takže uděláme clean a jdeme. A oni jsou zatím oni šutrami pohyb. Víš? Je to nějakých 1200 metrů. Já vidím tu oblast, no, jestli říkáš, že tam jsou, tak tam jsou. Baseplate, máme nějaké nové informace a pohybu toho konvoje, over. Já to budou naši nejspíš. Ty vole, kdo má tady nejdelší zbraň optiku? Dobrá, co máš ty? Ty máš nic? Já nevidím, že no. Kdo tady má nejdelší zbraň, máte? Co máš, to je HKčko nebo? HKčko s endpointem. Jo, tak to nic. Já mám holografiku. OK, takže jsme nepoužitelní na tuhle vzdálenost. Jo, a Wait žádné to. Nové informace o tom konvoji. Dobré, Actual Team, sledujte tu cestu. Alfa 2, tady Alfa Actual, come in. Alfa 2, tady Alfa Actual, over. Alfa Actual, tady Alfa 2, jsme na novém position pointu a vidíme na vesnici. Alfa Actual, rozumí. Jste teda schopni odsaď nějak rozumně střílet, jo? Dobře to chápu? To je Alfa 2, potvrzuji. Rozum... Opakuj? Konvoj se blíží do oblasti. Všem jednotkám konvoj se blíží do oblasti. Alfa 1, zkuste je vyřídit ručníma zbraněma a granátometama. Over. Alfa 2 tady, Alfa Actual, zkuste primárně podpořit Alfa 1, jestli na ní dovidíte, jestli ne, tak jakmile budou ty lidi nějak aware, tak je začnete střílet, když ne, tak je nestřílejte. Alfa 2 rozumíme a vidíme pouze na vesnici na okolní tábor, jinak na silnici nevidíme. Alfa Actual rozumí. Alfa 1, tady Alfa Actual, oprava, neprozraďte se, rozmyslel jsem si to, neprozraďte se, radši je nechte projet, jak byste je měli zničit s hlukem, over. Výjima min, když se vám povede tam naházet sečli, že by ty auta fakt vybouchly, tak je zničte, jestli ne, že byste po nich měli jenom střílet hlasitě a nesundat je, tak je nechte tak. Alfa Actual, tady Alfa 1, rozumím, kolik máme zhruba času. Nic. Rozumím. Ale nevystavte se zbytečně nebezpečí, ještě vás potřebuju. Over and out. Official offline, nerozumím, over. Braku, prosím tě, hledej mi tu levou, já se postaram o ty kompoundy. Mě na levou.
Arkane, mohl bys řeknout Alfa dvojce, že mají na jejich pozice na vestu mají na protějším kopci malý taboraček Tadžiku? Asi jo. Zaznač to na tablet, můžeš taky, ne? Z toho svého si opět dáš. Alfa čil, tedy Alfa 2, konvoj přijíždí do vesnice. Nevím, jestli to tak uchytím. Alfa Action rozumí, Alfa jednotka, stáhněte se zpátky na naší pozici, jděte, ne, oprava, stahujte se podél cesty směrem do té vesnice. Alfa, Action tady Alfa 1, rozumím. Alfa 2, Alfa 2, jak by to bylo, jakmile budete mít clear shot na toho týpka, co vystoupí z auta, tak ho sundej, tak ho nechte dojít k tomu druhému týpkovi a pak ho sundej, tak je sundejte oba dva. Alfa 2, rozumím. Tak, dobrá, uhlídej, já si už pohlídám ten konvoj. Respektive, už tak dojeli, takže. Víte, rozlož mě tady to UAVčko, teď, hned, dělej. Alfa 2, vystřelili jsme, ale netrafili jsme se. Alfa, jak se rozumí, jestli nejsou ever, tak dál nestřílejte. Zbytečně teda, přirozeně. Všem alfa mám ve vzduchu malé UAVčko, tak ten nesundávejte, kdyby vám něco takového letělo nad hlavou. Je to letadlo? Je to UAVčko prostě, malinká helikoptéra. Alfa Echo, tady Alfa 1, jak moc se máme přiblížit k vesnici? Over. Na dostřel, ale ne příliš blízko. Rozumím, ale upozorňuji, že tady není moc krytí, takže nevím, jak budeme mít dobrou pozici. Co dělají, kurva? Alfa, tady Alfa 2, označili jsme barak, kterým jsou důstojníci na mapě. Je to křížek v kolečku. Tým patrol 250. Jo? Kde jsem vidíš? Nikde, ale byl tam, jeden. 150, jak daleko? Můžu hned říct. Bylo to... Zběžně. Alfa, tady Alfa 2, jdou k autu. Opakujte. Tady Alfa 2, důstojníci se přesouvají, dobré. Nemáme vizuál. Alfa Echo rozumí, čekejte. Alfa Echo, tady Alfa 2, důstojníci se přesunuli do auta. Alfa Action, Alfa 2, Alfa 2, tady Alfa Action, negativně, já jsem nad tím s UAVčkem a to auto je prázdný, co je vedle toho baráku. No ale teď se někdo kolem toho auta pohybuje. Tady Alfa 2, Vidím je, mám na ně vizuál. Jdou nahoru k tomu druhému komplexu, jestli máte clear shot, tak střílejte.
Mis, leva. Jeden je dolů, druhý na zemi. Oba dva dolů. Takže nikdo si to nevšimne. Dál nestřílejte, hold fire. Nikdo si toho nevšim. Všem jednotkám, hold fire, hold fire. Loupežníku, prosím tě, dej vědět velitelství, že jsme vyřídili ty dva bez toho, aby si toho kdokoliv všiml, jaké jsou další rozkazy. Teď tam běží, teď si toho všimnul jeden. Teď si toho jeden všimnul. Okay. Alfa 2, sundejte toho jednoho cípka. Je u těch těl, běží k tomu hornímu táboru. Uzdí. Další pohyb utěl. Utěl je cípek, sundejte ho. Miss, levá. Jeden hit je na zemi. Zraněný. Dává. Běží dál, zašel za barák, vedle toho je tam další cípek. Jeden down, stojí vám tam další úzdí, který si toho všimnul. Svítím na něm laserem. Tak prej si toho všimli a už jedou po sily. Všem jednotkám, máme posily pro enemy inbound. Over. Ahoj, nerozumím. Alfa 2, vystřelejte toho co nejvíc. Alfa Excel, tady Alfa 1, jsme na pozici, máme jakýsi výhled na vesnici, můžeme střílet, případně. Alfa Excel, opakuj. Break. Excel, tady Alfa 1. Ten z těch 150 se běhl do vesnice. Alfa Excel, tady Alfa 2, opakuj. Běží k tělu. Já to vidím, ty vole. Někde tam zlez zastal. Všem jednotkám, vystřílejte toho, co nejvíc můžete, open fire. Střílíme my nebo oni? Jsem tady teď rozkaz na střelu, tak nejspíš my. Ty vole, tam padají výbušní vedle něj, on nic? Ty vole, to jsou mortary, get down. Incoming všem, mortar fire. Na zem. Po čem střílíte? Lepšat bych. Jo, ty tam jako... Aha, vlastně ty máš tu dobrou. Zajímavé, jak by tam před ním byla nějaká zeď. Máš před ním terén, protože ho nemáš na maximum. A to je pravda. Už ho to. Jsi trošku nad něj. Jo, dostal to. Je velice dobrá optika. Takže, tam něco běží. Kryjte mě hlavní prostor kolem nás. Všem alfám, hlašte se. Alfa Excel, tady Alfa 1, byli jsme nuceni stáhnout se z pozice, střílel na nás minomet, over. Alfa Excel, rozumí, jak jste na tom, jste v pohodě? Zdravotně jsme všichni živí, over. Žádný ztráty. Rozumím, Alfa 2, hlašte se. Alfa 2, máte tam čisto u sebe, v nejbližší... Ne, nemáte! Tady Alfa 2, stavujeme se, jsme pod palbou. Toho stavujte se, máte tam jenom jednoho cípka, by the way, jo.
To jsem si jistý, ale teď jsem ho viděl umřít. O, ale je tam další. Na ně svítím laserem, jestli to vidíš. Nevidím. Musíš to vidět. Zobrazuje ten laser, to jo, zobrazuje. S tím jevičky musím dolů, ať mě ne to. Mě ne to. Tam je dole? Ale tam co je dole. Tak, klumečím tě dole z auta. Dole po cestě něco jde. A fakt vše rozumím, co jde právě konec. Jak po cestě něco jde? Arkane, prý musíme do té vesnice a potvrdit, že jsou to opravdu ti vůdci těch povstalců. Jde jako vizuálně potvrdit. Jo, chápu. Tak víte, prosím tě, vem si to do jevíčko, tady je. Tam je na zemi. Jo. Rozumím, na auto zneutralizováno. Rozumím, ale nezní to tak. Tady zprava hned. To je nějaký jiné ještě. Tady zprava máme něco. Nemám žádný vizuál. South, south, east, za horizontem těsně. Aha, za horizontem. Jak na Alfu 2 to tam chodí ve vlnách. Jo. Alfa 2, stahujte se dál. Stáhněte se na jih a pak obejděte celý ten horský masiv a tou řekou se dostanete zpátky k nám. Alfa 1, přibližujte se ke komplexu, over. Rozumím, Alfa, všel, přibližíme se ke komplexu, Alfa 1, out. Tak, my se asi taky změníme pozici trošku. Jsme k něčemu. Tak, objedem to tady zprava, pojďte za mnou. Si trochu zastřílíme. Já jsem si zastřílil. Dovedže a dávajte si pozor. Alfa Echo, tady Alfa 1, máme kontakt. Nějaký nepřítel, kilometr od nás, blíží se k recon týmu, over. Fakt, že to rozumí, střílejte bez hlášení, prostě, když na to máte ráno. Alfa Echo, necháte bez mě. Spíš my, že se netrefíme, dejte vědět recon týmu. Recon tým se stáhl, byli pod těžkou palbu. Rozumím. Pokračujeme ke komplexu. Tak, běžíme dolů na tu cestu. Dem. Auto před náma na cestě. Čekněte to. Vypadá prázdný. Tak jdem dál. To je naše? Ne, to jsou stejný, jenom používá FX. Okay. To je velmi chytré. Ne. Pojďme. Arkane, zastaví výsledky naši. Co? Vole, pojďte, co děláte? Jo, on se zranil. Hemrad na to naušetřil, kde jsou prostředku, ne? Tak, pojďte, jdeme. A teď už ale opatrně, poklek a več, jdeme. Ty vole, mortar.
Ze severovýchodu jde další jednotky nepřátelské. Rozumím. Bylo blízko. Pohybujte se dál. Takže, to je F2, nemůžeme jít autem, takže se zastavujeme zpátky. Pokud možno se pokusíme nějak dostat k vám, ale bude trošku trvat. Alfa Action rozumí, počítal se s tím. Eventuálně by bylo fakt dobré, kdyby se si našli další ostřelovací pozici někde na těch kopcích, ale je to na vás víceméně. Orkane, je ta cesta podminovaná? Co jsme chtěli podminovat? Ne, není. Teď už je na to pozdě. Jo, že se tam jdou další pry. Počkat. Jsi se kde dozvěděl? No, ze severovýchodu přijdou další jednotky, při toho baseplate. Takhle. Já něco se tam blíží. Alfa 1, Alfa 1, tady Alfa Action, prý z vaší strany by měly přicházet další jednotky, tak si dejte pozor. Na 50. Alfa Action, opakujte z jaký strany? Z vaší strany levý, ze severu, ze severovýchodu. Alfa Action, tady Alfa 2, až se budeme stahovat, tak pevně půjdeme do hluchý zóny, takže se neuslyšíme. A fakt šel rozumí, už teď se slyšíme dost slabě, over. Slyšíme. Dávajte trochu pozor, ty vole. Jsme blízko, slyším ten poplach. Tak on zrady. Doveže, dělejte. Jezdí. Roh, ready? Ready. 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 Jdem na tři. Raz, dva, tři. Čisto. OK. Jdem dál. Roh, ready? Alfa Action, tady Alfa 1 vidíme v kontaktu po... V komplexu kontakty. V komplexu jsou kontakty. Jdem dovnitř. Zkontrolovat na ryba. Malý baraček. Mají tady nějaké kešky. Kešky s čím? Proti raketomety. A proti letecké rakety. Nehrab se v tom, zabezpečte to tady. Všem jednotkám, obsadili jsme ten nižší compound. Pozor, ať nás tam nevystřídíte. Rozumím. Alfa Action, tady Alfa 1, blížíme se k vám ze southwestu. Máme pokračovat ke komplexu? Alfa Action, rozumím, běžte až k tomu dalšímu komplexu, který je ještě neobsazený. Loupežníku, prosím tě, kde seš? Slyšíš mě? Tady. Dobrý, zeptej se, co s těma keškama, že máme tady moderní raketomety, jsou tady mini spiky RPGčka. Co s ním mám dělat? Baseplate, Alfa Action, message over. Alfa Action, teda Alfa 2, jsme na plánu, jdem k vám z jihu, z jižního kopce. Přesíváme se, měli bychom tam být tak za 8-10 minut. Alfa Action rozumí, schvaluje se. Rozumím, Action, konec. Teď si můžeme, tak je máme zničit. Ty vole, nechod mě před muškou, a kdo to tam lídal, kurva?
A někdo stál v lobráku. Já jsem střelil. Už ne. Přicházejí přes zavřené dveře mimochodem. Kdo je střel toho? Já... OK. Otevři ty dveře, kurva. Jo. Tak, dobráku, jdi pryč z toho vchodu. Jdi pryč, dál. Nemůžeš tam stát, ty vole. Pryč! Běž, pryč, co děláš, kurva, se tam plazíš. Tak. Co robíte, ty vole? Kryjte to, prosím vás, pro boha. Alfa 1, Alfa 1, tady Alfa Axel, nakopněte se trošičku, nebudeme tady čekat léta a dvojka už je skoro na místě. To čo bylo? To šlo spoza zdi. Všem jednotkám, slyšeli jsme letět raketu kolem, možná na Alfa 1, jak jste na tom, Alfa 1? Nehlas se. Nehybu se. Pežníku, sorry. Prosím tě. Ohlašilo tady Alfa 1, blížíme se ke komplexu. Nestřílejte na nás, blížíme se z northeastu ke komplexu. Pakli z northeastu ke komplexu se blížíme. Zou nám sem naši, tak nepostřílejte. Alfa Action rozumí. Ale Pežníku, prosím tě, řekni těm Zeusům, že ta mise nemůže trvat víc jak dalších 20 minut, jo? Jo. Baseplate, tady Alfa Actual. Alfa Actual, tady Alfa 2, jdeme ze southwestu. Alfa Actual, rozumí, všechny jednotky soustředte se na ten východnější komplex, jede tam Alfa, leze tam Alfa 1 a Alfa 2 vlastně už taky. Takže tam vlezte, my tady máme zabraný, Alfa Actual má zabraný ten spodní. Alfa Action, tady Alfa 1 vstupujeme. Dobre. Alfa Action rozumí. Jste se ptal na ty raketomety, loupežníku, by the way? Jo, ty raketomety. Počkej. Alfa, baseplate, tady Alfa Action, go ahead, over. Máme potvrzené IDčka těch zničených cílů? Ne, to potvrdí za chvíli týpci, co tam jsou to. Dobře. Baseplate, které vlastně opačil, actually, zatím nemáme potvrzené ID. Víte, rozetuje víčko, prosím tě, a se chci kouknout. Trochu dal, já si to přesunu. No, přesun to, prosím tě, dal od ty zdi, je ten rozdíl. Alfa 1 nejspotřílil na Alfa 2, můžeš mi něco říct? Všem alfám, check your goddamn fire. Jo, k těm bednám, protože jestli můžeme, tak je máme zničit. Tak na to srdce zatím, já se jdu kouknout, co se děje. Oh, ještě bacha, zběr komplexu granáty. Friendly fire tupci, stříte po nás.
Přestaňte střílet do té hory. Všem jednotkám. Check your goddamn fire. Aby bylo jasno, Alfa 2 je v kopci asi 180 stupňů od Alfa 1, jo? Ty, co jste za rohem, to je nejspíš Alfa 1, stojíte u zdí, tak za tou zdí máte asi 50 metrů Alfa 2. A obráceně, to, co na vás vykouká z rohu Alfa 2, tak to jsou týpci 1. Rozumím, Alfa vyšel. Alfa 1 se stáhne směrem na přímej sever po cestě. Budete po cestě, najdete tam první dvě těla, co budou ležet přímo na cestě u sebe. Potvrďte mě ID, že to jsou to oficíři. Je to asi 20 metrů, jak končí ten komplex, u kterého stojíte. Jděte podél zdí, za kterou se krčíte, a potvrďte mě ty těla. Rozumím, Alfa, šel Alfa 1, jdem na to. Svítí vám na ně laser. Můžu mluvit? Můžeš. Dobře, a jakmile potvrdíme ty IDčka, tak se máme stáhnout zpátky k vozidlům a zpátky na základnu dojet. Rozumím. Alfa 1, dělejte. Alfa 1, máme zraněnýho. OK, jeden ho bude vázat, dva se budou tou půdou starou do těla, běžte. Ano, Axel, ty jsem to poradil. A Axel jsme u těla. Rozumím, můžete potvrdit, že to jsou podle vzhledu ty důstojníky, které jsem měli sundat. Jo, Alfa Action dost možná, co to partizáni, ale mají u sebe vysílačky. Fadaky. Všichni mají vysílačky. Ty, zeptej se, jak to mají potvrdit, prosím tě, loupežníku, rychle. Jestli mají na sobě něco neatypického pro partizany. No, oni jsou to úplně normální partizany. No, ale myslím, že mají na sobě nějaké ty tašky. No, tady má jeden baret a no, mají tašky kolem sebe. Já to mám kurva vyskrýnovaný z věvička, to stačí. Alfa, jak šel tady Alfa 1, mají oficíři nějakou speciální poznávací značku? O žádné nevím. Zprávě s čemu velitelství, jak to máme potvrdit vůbec. Rozumím. Okej, okay, že prý jeden by měl mít paktol na hlavě a druhý šátek a maskovací uniformu, měli by být bez zbraně. Break. Mluv, prosím tě. Že tady Alfa 2 break. Opakuj, Alfa 2 vstupujeme do compoundu. Paktol a druhý šátek s maskování. Southwest. Rozumím. Poznávací značky pro ty oficíři jsou, jeden má paktol a druhý má šátek v maskování nějakém uniformovém. Rozumím, Alfa Axel, potvrzuju, jsou to oficíři. Opakuju, jsou to oficíři, over. Alfa Axel, rozumím všem jednotkám, stahujem se k vozidlu, který je uprostřed toho compoundu, kterým přijeli ti týpci. Máme čisto, ale buďte ve střehu.
Tak pojďte všichni, ty vole. Dělá, ty vole. Dobře. Baseplate, baseplate, tady alfa actual, potvrzuji. Kryjte mě hlavně. Tady něco nesem, ale... Čisto. Friendly s před náma na 12. Moja robotka. Zakopejte se tady. Nazdar. Nazdar, ty vole. Hello, yellow. Sdělil ti tvoje RTOčko, že je to? Že bylo blue on blue? Jo, sdělil, já jsem to viděl osobně. Sdělil ještě 3/4 minuty potom? No, já jsem zahlásil do vysílačky všem jednotkám, že Gear Garden Fire Radar se střílel. Tak já nevím. Tak to není jistý. Blue on blue, nebo střílí to na vlastní, ne? Check your nerozuměli. Fire. Check your goddamn fire, si myslím, že ti nerozuměli, protože se pak střílilo ještě hodně dlouho potom. Jsou debilní. Jsem musel oběřovat všechny vysílačky ještě potom. Obežníku, máme teda to, máme teda ten ivek, nebo tohle to máme sestřelit, nebo co s tím? Máme ivek, označme Bank Zone Arkane. Jo, tady. Arkane, já bych vybral to jezero, bejt tebou, teda tu vyschlou řeku. Nejspíš. Jdu si to kousek, ale šel bych tam. Jo. Co jsem spadlo na? No, nevím proč. Taky netuším. Nahlaš LZ jako čtverec. 0, 4, 5, 0, 3, 3. 0, 4, 5, 0, 3, 3. Bude označeno červeným smoukem. Eagle One, tady Alpha Actual, landing zóny na pozici 045, 033 a bude označit červeným smoukem. Over. Všem jednotkám přesouváme se na pozici 045, 033, opakuju, na pozici 045, 033, přesun. Jdeme. Do VG, jdeme. Přidejte mě strany. Tu střelbu. Co to bylo za střelbu, lidi? Tam mám páru. To byla naše střelba, to byla tlumená. Asi jo, tak byl to tlumič, no. Mně to zní, jako by mi ta lítala kolem hlavy. HQ je southwest od nás, jak ne. Ty vole, tam je to ta rozmrdaná půda, no. Jsi si vědom, že tvoje RTOčko na zprávu Alpha Actual, vidím červený smoke, odpověděl, rozumím. Počkej, čo?
Čo? Alfa Exchange, jo? To je komunikace. Ano. Loupežíčku, vole, ty půjdeš teď ty vole na kobereček. Ne na kobereček, jeb kobereček do piče. Evakujem kurva, Marte, doma. Co? Evakujem doma. No, však jo. Ale říkám, na konverzaci. Alfa Exchange, tady Eagle One. Vidím červený smoke. No. Ti tvoje RTOčko odpověděl, rozumím, vole. Loupežníku, řekni tohle do vysílačky. Alfa Exol pro... ty vole. To hovado, kde se dá, more? Nastupujte Alfa 2 nastupuje, pak nastupuje Alfa 1, za ním má Alfa Exol. More! Běžte od ty helikoptéry, pro boha. To fakt musí zakončit takhle, ty vole. Alfa 2, běžte. Alfa 2, dělejte. Jako ne, co je kurva, dělejte, double time, jedu. Alfa jednička, běžte. Alfa jedna sedí. Rozumím. Jdem dovnitř, jdem. Nastupujte, jedu, pohyb. Dělejte, jedu. Máte tam místo? Loupežníku, ty vole, zahlaš mu, že jste už plný. Ať nechá vystoupit gunnera pro boha nebo něco. Dělej nastup. Nastup, Varte. OK. Loupežníku, řekni mu, ať odletíte. Leďte. A ty máš taky vysílačku, tak je pošli pro boha pryč. To se snad zvedá. OK, ty vole. Co to? Ne, tohle to. Ne, prostě. Já nehraju už s váma, tak myslím jako. Ne, prostě, všechno je epický a pak prostě posledních 8 minut se pokazí, takže já chuť, vole.